jako první bych poprosila pana Zdeňka Škromacha, místopředsedu Senátu parlamentu České republiky, o úvodní slova. Děkuji. Dobrý den, vážené dámy a pánové. Je mi velkou ctí, že opět tady v Velkých Losinách mohu být u toho, kdy tady vznikají noví talenti a zpěváčci, kteří nám vyrůstají z toho folklorního zázemí. Chtěl bych poděkovat nejenom jim, protože myslím si, že ty tisíce dětí, které se zúčastnili celé této soutěže, jsou vlastně ti skuteční vítězové, ale vítězové jsou i ti, kteří vlastně o tuto naši tradici, o naše kořeny v rámci folkloru se starají. Ta práce, úsilí, mnohdy ne vždycky zcela oceněné, ale myslím, že takovéto festivaly jsou takovým tím svátkem a oceněním práce všech, kteří se o tuto oblast starají. Proto bych chtěl poděkovat vám všem, chtěl bych poděkovat samozřejmě i těm, kteří i finančně podporují tyto soutěže, tuto činnost, protože jsem přesvědčen o tom, že je to skutečně to, na čem můžeme v naší zemi stavět, že se ve světě neztratíme, že máme své kořeny, že máme své tradice, že víme, kam patříme, a nakonec i zpěváčci jsou vlastně tou novou generací, která v tom bude pokračovat. Takže hodně úspěchů a děkuji všem. Děkujeme za úvodní slova místopředsedovi Senátu parlamentu České republiky, panu Zdeňku Škromachovi. A teď...